sloužil, nad pomořím se ploužil a každej všivej oceán se pro mě v louži sloužil. Jo-ho-ho, tuhle rondo platím já. Jo-ho-ho, tuhle rondo platím já. Jo, zlodí jménem Bela, co do Šanghaje jela, my rok a půl stáli Liverpool, nalitý jak děla. Jo-ho-ho, tuhle rondo platím já. Moc milá a moc hezká, ta s kytkou kla mě čeká, na mě možná ještě dneska. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. 5 let jsem pár svých poudů, měl jenom v golfském proudu, snil o slečně než konečně jsem stoup na rodnou hroudu. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Teď mám jedno přání, už nechat vandrování, mít hospodu a provodu, už nikdy nebejt kmání. Jo, ho, ho, tuhle rundu platím já. Jo, ho, ho, tuhle rundu táhneš sám. Že nejlepší dára teď kar bude, vole, ti říkám, že 70 bylo akorát. Kar je černo, kar dělá, že keči kar, no vole, bo ty, ale mal si cílu, ti mal menší, ty bude pěr dlouhý, bude dobrý. Abajo, 70 kar je bylo roky dobrý, vole, kar je lepší, 70 akorát, 7 a 0, ne, vole. San Francisco, tu nám se vrátil zpět, na tuhle krátkě zpět, neskočnou krát. San Francisco, nechce před bránou stát, kde se na slunci vzléká. Se pěkou líbete plno pěkný cest, ale domů jenom jedna může vést. San Francisco, tu lák byl dlouho sám, do města svého rád vrací se k nám. Tak si to šlapu zase zpátky k nám. Po rodným břehu, kerej z mládí znám. Jsem trošku dojmutej, jo, teď už je mi hej. Za chvíli pozdravím svý dávný známý San Francisco. Tulák se vrátil zpět, dost už jsem brázdil svět bez počtu krát. San Francisco, nechci před bránou stát, chci se na slunci tvém přát. Se mě koulí vede plno pěkných cest, ale domů jenom jedna může vést. San Francisco, svět už za zády mám, do města svýho rád vracím se k nám. San Francisco, tulák se vrátil zpět, dost už jsem brázdil svět bez počtu krát. San Francisco, svět už za zády mám, do města svýho rád vracím se k nám. Oh.
si to, a... ne, to bolo... Orava. Oravská Podhora to bola. Tak. Podhora, na Orave sa narodilo také malé Kubicovsko. A to... A ja tak roztro. A vôbec nechcelo poslúchať. Aj tak. Neposlúchalo vôbec nič, nikoho. Tak bolo. Nechcelo robiť, nechcelo spať, nechcelo jesť, nechcelo nič. Lebo jebať druhého, to jo. Nechto chcelo to jesť. A rostlo. A jebalo, A nikto si nevedel rady. Nikto nevedel rady s tým deckom. Čo povedali si? Aj čo s týmto oným? Aj, Pasmejko. A dáme ho oným na to, a jak do nej jebujete druhé. Tak. Keď oni to vypušťali, tú prehradu na tej Oravie, ne, napušťali. Tak. Strčíme ho tam, ať máme pokoj. Aj to bolo malo. Ale on stanul, trochu umel plavať, prohrával sa, a říkal, som tu. A za to druhého jeba. Druhého. Šup. A hovorili, aj dorostol, a už bol dorostený. Jebem s ním na vojnu. A ideme. Na vojnu jebali. Ideme na Ostravsko. Ideme na Moravskú Ostravu. Idem do šachty. Ide robiť na šachty. Tam sa ukážem, ako mám silu. Rúbal, ale krumpáče. Rúbal. A rúbal aj druhé. A hovorí. Idem boxovať. Budem boxovať. A budem na svete. Boxer jebali zabalený. Páže, a to nebolo ono. Nebolo, ty ti takého zababuloval. Jo, a boxoval, dostal po čumáku. A hovorí, boxovať nebudem. Vyšiel na Chodský kraj. A išiel do Stríbra. Stríbro. To byl chalán dobrý, urobený, ruky mňa pevné, záda pevné. Musím zapasiť, ako budem zapasiť. Išiel do Stríbra. A tam začal zapasiť. Zapasil a trochu mu to išlo. A nebolo v tom aj Holišovo? No, Holišovo, Stríbro, to je stejné. A bolo v tom aj Holišovo? A kde sa vzalo, tu sa vzalo, najnovle vodný stavej teplic. A je celý ten leta z toho, takový basmek je len budem ešte hovoriť, ako to bol. On moc sa mu nechcelo trénovať. On chcel jenom fotbal vyhrať. Vyhrá fotbal a vždycky chcel vyhrávať. A vyhrávať aj tým, že nakopal jen do rytí. Lebo chcel byť najlepší. Najlepší. A Jeferovo. Lebo je to Slovačisko. Je to Oravské Slovačisko. Oravské. A ešte sa nenaučil poradne hovoriť po česku tu. Aj naučil. A už tu žije 60 rokov. 60 rokov. On bude jak vojna. Celé vodné a kanalizace se triasli, kedy vero se tam rozloží. Máš jednoho kamaráta, který je z Komárna, a ten neumí do dneska hovoriť. Bolí. A to je, volá nejaký tor, sa hovorí. Volko, šelé, nele. On nechce hovoriť ani po maďarsku, pretože to je skoro Maďar. On sa bojí tie menšiny tady. Ktorý hovorí mu maďarsku. A kombináciu Maďarov, Teplicov, najlepšie na svete. Kombináciou bolo Maďarovšie a Dunajský streda a celý Balaton tam pír. Aj v Teplico lázne bolo takový kombinácie, že bolo človek, ktorý neexistuje na svete. Bravo. Poklon. Bajta sa na najlepšie bajta. Kapskúr. Vy zaujímaj dáš? Kapskúr.
kamarád. Igen, kerekenet tudom a gyárom. Márko, kedvel a szereti kezdi. Yeah.